Takže ahoj, já jsem Dominik Adam a vítám tě u tohohle videa. Tohle video natáčím jen z pár důvodů. Chtěl jsem říct jednoho, ale jeden to není. Tímhle videem tě chci pozvat na můj kanál. Taky tě tím chci pozvat na moje sociální sítě, které nalezneš v popisku videa. A můžeš mě tam taky sledovat, můžeš mi tam dát lajky, komenty, like. Hanging by a sentence at the drugstore, barely even steady at the front door. Hate my own things, but I love yours. Yeah, I really love yours. 7 in the afternoon, half asleep, count the cars. All I think about is you constantly. That's the hard part.